není všechno. Ještě se zde ukrývají krásní a velice hodní andělé, kteří při nás stojí. A za chvíli budeme mít tu čest se s nimi setkat. Ale nejdřív začneme v týdne. Jednou si svatý Petr rozhodne zjistit, jak jsou na tom studenti při přípravě na zkoušky. Povolá tedy anděla, ať zjistí, co se dole děje. Je jeden měsíc před zkouškami a anděl hlásí. Medici se učí a ekonomové a právníci panocují a páří o 106. Týden před zkouškami. Medici si už opakujou, všechno umějí. Ekonomové začínají číst kryta a právníci panocují a páří o 106. Večer před zkouškami. Medici jsou už naučení, umějí to pospátku. Ekonomové dočetli tak skryta. A právníci se modlí. Svatý Petr povídá, modlí, říkáš? No, tak to jim půjdem, tak to jim pomůže. Thank you.
Pachová hodna, chybí srdci a vina ta hodna, na vada stejna je hodna, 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 chybí a díla, hodna, hodna, díl, vrhovný generál, nehodné, chybí, chybíme, že chybí, to je pohova, chybí, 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 chybí,
Aspoň kousek toho, co jsme se od něj ochytili.